Sice jsem vážně rád, že některé z vás pobavil můj minulý rychloúvod, ale dneska nedostanete ani to. Musím ještě dopisovat recenzi Xperia 1.4, která je už tak extrémně dlouhá. Přišel mi ještě jeden zajímavý telefon, přejdu na Vivo X80 Pro, nová sluchátka, hodinky, notebook. Čeká vás toho hodně. Skoro tak moc jako v dnešním techvíku, kterému nechybí hodně speciální odhalení pravdy o ničem. Ani další změna sponzora. Žijeme teď nebezpečně. Vivobook 15 OLED je cenově dostupný, ale skvěle vybavený notebook, který je i přes svou velikost relativně lehký. Jeho klávesnice má 1,4 mm zdvih a stylově zvýrazněný Enter. Uvnitř je výkonný procesor Intel Core i7 s grafikou Nvidia GeForce MX350. Je zde spousta portů a samozřejmě hlavně ten nádherný 15,6-palcový OLED HDR display, který jinde jen tak nenajdete v této cenovce. A to vše už s upgradem na Windows 11. Odkaz bude dole v popisku videa, jak už jste zvyklí. Opět dneska vykopnu z prvního místa Samsung, jelikož prostě musím probrat nejdřív ten absolutní bordel kolem OnePlus 10T. Je zajímavé, že specifikace máme skoro až vytesané do kamene. Všechny zdroje se shodují. Bohužel větší 6,7-palcový Full HD AMOLED display se 120 Hz a rovnými boky. Snapdragon 8 Plus Gen 1, 4800 mAh se 150W nabíjením, 50MP hlavní, 8MP širokouhlý foťák a 2MP portréťák. Cena by pak neměla přesahovat $800, tedy 22 800 korun z daní, což je skoro cena OnePlus 10 Pro. Takže bych čekal spíše nižší částku, pokud se tedy vůbec dostane 10Tčko do Evropy. Nicméně, o to nejde. Jde o ten blázinec kolem designu. Nejprve se na minulý víkend objevily tyhle rendry, kde vypadá mobil jako kombinace OnePlus 10 Pro a Poco. Protáhlý modul přes celý vršek mobilu, jenž plynule navazuje na záda. Tohle se mi nelíbilo. Pak přišly další rendry, kde můžeme vidět OnePlus 10 Pro. Jen blesk je nahoře a chybí nápis Hasselblad. Čemuž bych se ve světle zpráv, ke kterým se také dostaneme, úplně nedivil. Jenomže ani tohle není vše. Zase pár dní na to přišly další rendry, kde vidíme design velice podobný OnePlus 10R s pár změnami. Tenhle telefon také nemá nápis Hasselblad, ale zase má nápis Powered by MariSilicon, což je ten koprocesor pro foťáky, který mají vlajky Oppo. Nejdříve bylo šílené, že jsme dostali hned tři zcela jiné podoby jednoho telefonu za týden. Ale jak upozorňoval i slavný leaker Evan Blass, je divné, jak moc Oppo ten poslední telefon je. Od designu přes tapetu až po MariSilicon. Nelze se pak divit, že tenhle render byl z původního příspěvku na Weibu rychle smazán. Patrně tedy šlo o chybu a zbývají zase jen dvě verze. Ten druhý render, kde je v podstatě OnePlus 10 Pro, pak má podle vodoznaku pocházet od leakera Yogeshe Brara. Avšak ten vydal na svém Twitteru jen tu první verzi s velkým modulem foťáků a la Poco. Pravost verze 2 je tedy podezřela a nejvěrněji vypadá zatím ta první varianta. V každém případě jedna věc všechny ty designy spojuje. Telefonu chybí hardwareový přepínač zvukových profilů. Ten má být údajně nyní jen pro ty nejdražší modely OnePlus Pro. Nejlepší Nord ani levnější číslované vlajky jej nemají dostat. Proto jsem říkal, že ani chybějící Hasselblad by mě nepřekvapil. OnePlus by mohlo chtít více odlišit svůj nejlepší model. Jen škoda, že to neudělá přidáváním a vylepšováním výbavy, ale naopak ořezáváním ostatních přístrojů. Zrovna ten přepínač bylo něco, co mělo v Androidu jen OnePlus. Teď to však nebude jen OnePlus. Už dříve jsme slyšeli, že některé modely Realme mají dostat stejný přepínač. Vivo už ukázalo telefony s tímto přepínačem a podle nových zpráv budou mít také vlajky Oppo tento přepínač. Jinými slovy, jej dostanou všichni z rodiny BBK. Ale samotné OnePlus jako tvůrce se musí uskromnit. A takhle to bude podle mě bohužel pokračovat s touto značkou obecně. Smutné dny před námi. Smutné dny také pro fanoušky Samsungu. Hned z několika různých zdrojů se opět dozvídáme, že Galaxy S22 FE vážně patrně nebude. Modelové označení telefonu se nikde neobjevuje. Nikdo z leakerů o něm nic neslyšel. Samsung dokonce prý ani nedělá na softwaru. Prostě stejné ticho jako u Galaxy Note 21. Vážně bychom se tedy měli smířit s tím, že po letošku už FEčko nebude. Nebo se tahle řada zcela překope. Do té doby můžeme ale dostat ještě bizarně okleštěnou verzi Galaxy S21 FE 4G. Ano, slyšíte správně, 4G verze drahého telefonu. Existence tohoto modelu byla potvrzena nasazením telefonu do online obchodu ve Skandinávii, Belgii nebo Nizozemí.
Podle serveru Galaxy Club by měl mít telefon označení SMG990B2 a podle certifikace má mít Bluetooth 5.2, což by byla změna oproti 5.0 u 5G varianty s označením SEG990B. To bylo hodně detailní. O výbavě nevíme nic až na procesor. Galaxy S21 FE 4G by měla mít Snapdragon 720G. To je už 2,5 roku starý procesor, který byl v Realme 8 Pro nebo původní Galaxy A52 4G. A ani tam nesklidil úplně pochvalu. A to bylo minulý rok. V telefonu za 9000 korun. A teď má být v Galaxy S21 FE 4G, která bude stát určitě víc jak 10 000 korun. Jak jsem říkal, bizarní. Co není bizarní, jsou novinky kolem Galaxy Watch 5 Pro. Opět se proslýchá, že se mají hodinky zbavit hardwarově otočné lunety, což by mělo být považováno za zločin. Nicméně, pořád tam bude údajně vyvýšená větší luneta, která bude krýt displej a zároveň poslouží pro nový typ senzorové lunety. Díky tomu bude výroba levnější a patrně jednodušší. Co je ovšem naprosto úžasnou zprávou, je baterka. Já vím, baterka dobrou zprávou o chytrých hodinkách z Wear OS? Kde to žijem? Zatímco loni měli větší Watch 4 Classic kapacitu 361 mAh, tak letos mají mít Watch 5 Pro hned 572 mAh. To je sakra velký rozdíl, obzvláště pokud dostaneme ještě úspornější procesor. Podle Johna Prousera by mělo dojít k odhalení 10. srpna společně s Galaxy Z Flip 4 a Fold 4. Následně půjdou všechny produkty do prodeje 26. srpna. Prý, není to logicky ofiko, ale musím říct, že nyní jsem na Watch 5 Pro i přes tu chybějící otočnou lunetu zvědav. Mimochodem, na Galaxy Z Flip 3 a Fold 3 jsou teď mega slevy, než přijdou nástupci. Do ničeho vás netlačím, ale Flip se vešel pod 20 000 korun a Fold pod 30. To stojí za úvahu, když tak budou dole linky. No a teď k Nothing Phone 1, který hýbal tento týden médii i mým Twitterem a Instagramem, kde jsme se o něm bavili. Plus jsem tam dával nějaké předběžné poznámky o Xperia 1.4. Takže mě sledujte, znáte to. Zpět ale k tomu iPhoneu v krytu. Karl Pei říká, že stejně je všude spousta úniků, tak proč nám nedat to, co chceme, už nyní, měsíc před odhalením. Což jsou jen marketingové žvásty. Mobil měl celou party ve Švýcarsku. To se plánovalo už hodně dlouho. Naopak bylo překvapivě málo úniků. Avšak můžeme se tím pádem podívat na design, který je nakonec o dost umírněnější, než jsem čekal. Zas tak průhledná ta záda nejsou, jelikož nevidíte dovnitř telefonu. Nevidíte desky, baterku, tu nabíjecí cívku či konektor. Nothing všechno schovalo pod různě tvarované plastové plíšky, takže ve finále vypadá průhledněji třeba i tohle Xiaomi, které má přitom ze spod skla jen nálepku. Pořád je to zajímavý vzhled skla, ale nic jiného to není. Jen trochu jiná barva, jak kdyby byl telefon v krytu. Samotný design je hrozně obyčejný. V podstatě to je iPhone 12, kterému vyměnili sklo. Absolutně nechápu ty, kteří říkají, že je to konečně něco jiného než iPhone. Odkdy? To je všechno s barevnými zády iPhone, co Galaxy S21, Pixel 6, OnePlus 10 Pro, OnePlus 10R, Galaxy Z Flip, Leica Lights 1, Huawei P50 Pro. Tohle všechno je jako iPhone, ale Nothing ne. I to částečně průhledné HTC bylo unikátnější. Jak neiPhoneovský je tenhle telefon? No, nevím, nejsem grafik, ale můžeme zkusit rychlý mini experiment. Co když vyplníme ta záda barvou? To už nevypadá moc inovativně, že? A co když si to zazoomujeme? A pořád mi tam něco nesedí, chce to logo, takže... A moment. Logo, co když ještě doplníme modul s bleskem? A co když to teď pomalu překryjeme iPhonem 12 a... Holy shit, to je inovace, jakože je Nokia největší výrobce na trhu. Nic je asi tak inovativní telefon jako Realme GT 2 Pro. No co, každý má unikátní materiál zad. Hotovo. A neříkám, že je to ošklivé. Telefon vypadá podle mě zajímavě na těch živých fotkách a videích ze švýcarské premiéry. Je fajn, jen nebuďme slepí a nezmenšujme zásluhy ostatních výrobců. Je to prostě obyčejný telefon se zajímavými kliky háky na zádech. Abych byl ale fair, Nothing Phone má podle všeho bíle podsvícené ty části zad, které jsme dostali už začátkem roku jako šifru. Fotoaparáty, lomená čára vedle nich, bezdrátová cívka a svislá čára ve spod telefonu umějí nezávisle na sobě svítit či blikat. Podsvícení je fajn blbůstka, ale stejně jako u herních telefonů,
je to k ničemu. Minimum lidí pokládá mobil displejem dolů. A ne, ani s krycím sklem to není chytré. Vážně chcete používat poškrábaný displej, byť to bude jen přes krycí sklo? Nebo měnit každý druhý měsíc sklo a pořád do toho lít prachy? Nebo dáte mobil do krytu a pokládáte ho na záda, abyste třeba, já nevím, viděli Always On, ambientní displej, nebo zablikání, když přijde upozornění. Podsvícení na zádech bude prostě vždycky cool, ale vesměs zbytečné. Mezi svým designem, údajným Snapdragonem 7 Gen 1, displejem s průstřelem, 50-megapixlovým hlavním a 8-megapixlovým širokoúhlým foťákem, 45-wattovým drátovým nabíjením, bezdrátovým nabíjením, jen lehce upraveným Androidem 12 s 3letou podporou a cenou 500 euro, se nám tedy Nothing Phone zatím stále rýsuje jako zajímavější pokračovatel OnePlus Nord, ale rozhodně ne jako revoluce a mega inovace. Další avšak, hrozně se těším na ty komentáře, až budou ty specky a cena ofiko venku. Už teď si Karol Pej chválí, že reakce na vzhled jsou hodně rozporuplné, což je prý přesně podle plánu. Vyvolává totiž alespoň nějaké emoce. Protože Pej je umělec a ze všeho se dá udělat marketing. Nicméně, po tom plném oznámení bude těch emocí v komentářích určitě ještě víc. Nemůžu se dočkat soubojů. Těším se také na testování Vivo X80 Pro, ke kterému se příští týden snad dostanu a které bylo ofiko představeno pro Česko za 26 990 korun, což není vůbec špatná cena. Avšak po zkušenostech s Xperia 1.4 se ještě víc těším na Vivo X80 Pro Plus. To by mělo mít totiž upravený procesor Snapdragon 8 Plus Gen 1 nebo 120W nabíjení. A navíc má stejný hlavní 50-megapixlový foťák a 48-megapixlový širokoúhlý zpročka, doplnit ještě další 50-megapixlový snímač typu JN1 a druhý 50-megapixlový foťák JN2, nebo vlastně už třetí. K čemu budou, nevíme, ale já doufám, že se dostane tento model k nám. Nebo vlastně, upřímně by mi stačilo, kdyby u nás byla nadstavba Origin OS, jako v Číně, a ne Funtouch, který vypadá na vlajce za skoro 30 000 korun, no, jako MIUI 9. Dalším telefonem se Snapdragonem 8 Plus Gen 1 bude příští měsíc Xiaomi 12 Ultra. Jehož kompletní specifikace přinesl zase Yogesh Brar. A z něj dost ne jako extra vylepšení. A také jsou krapet jiné, než jsme viděli dříve. 6,7-palcový Quad HD LTPO display s Xiaomi 12 Pro. Ten procesor známe, 8/256 GB v základu, stejné fotoaparáty jako loni, 50 plus 48 plus 48 megapixelů, ale navíc ToF senzor a laserové ostření. To je matoucí vzhledem k těm čtyřem objektivům na posledních rendrech. Ale možná to bude fakt obří ToF. Třeba se Xiaomi s Leicou zaměří na portréty jako ještě nikdo předtím. Dále 20-megapixelová přední kamera, Android 12, MIUI 13, 4800 mAh s 67-wattovým drátovým a 50-wattovým bezdrátovým nabíjením. V každém případě nezní to jako zas tak velká ultra, když si vezmeme, že Vivo X80 Pro je u nás za 27 000 korun a Honor Magic 4 Pro za 28 000. Jenomže Xiaomi má v této cenovce už 12 Pro, takže ultra bude za více jak 30 litrů. Ta Leica by se měla fakt s něčím předvést. Snad se předvede také Motorola Razr 3, o jejíž ceně se opět hovořilo. Údajně se máme dívat v Evropě na 1149 euro za tuto konečně opravdovou vlajku s mnohem lepší výbavou, která bude konkurovat naplno Flipu 4 od Samsungu. To by byla o 250 euro nižší cena, což je fajn. Sice bude 28 000 korun případně stále asi o dost vyšší cena než u Flipu 4, ale co? Za mě bezva pokrok, i kdyby byla tahle cena vážně pravdivá. A výjimečně nebudeme končit s Applem. Objevily se jen naprosto bláznivé zvěsti o nárůstu výkonu a výdrže iPhoneu 15, které byly velice, velice rychle popřeny ověřenými leakery. Takže to ani nebudu rozebírat. Namísto toho vzdám hold Internet Exploreru. Po 27 letech, kdy se objevil v aktualizaci pro Windows 95. To byly časy, ukončil Microsoft jeho podporu. Některé podnikové systémy sice stále jedou na Exploreru, ale Microsoft tvrdí, že to všechno zvládne už nový Edge ve zpětné kompatibilitě. Explorer, kdysi synonymum pro internet jako takový, jenž měl v roce 2003 neuvěřitelný 95% podíl na trhu, už zkrátka nemá místo na trhu. A byť spousta z vás bude dělat vtipy na pomalost a podobně, tak je nutné uznat, že Microsoft s EA pomohl rozvinout internet, jak ho známe. Je to historicky nesmírně důležitý program, který pomohl vytvořit internetovou kulturu a vše s ní spojené. Takže s Bohem, Internet Explorere, snad tě má slova zahřejí, až za 3 měsíce konečně donačteš YouTube a tohle video. Taky jsem si nemohl pomoct. S
Stejně jako si nemohu pomoct a vždycky, když je takhle hezky, chodím na procházku ven hledat nějaké nové majitele Nokia a připomenout jim, že mají 2 týdny na vrácení zboží. Kdyby náhodou. Víte co? Public service.